Dobrý den. V tomto videu vám ukážeme, kde najdete všechny důležité dokumenty, které jsou stěžejní pro každý úspěšný dotační projekt. Na hlavní straně projektu ve Freelu vidíte vlevo sloupec Milníky projektu. Zde jsou uvedeny jednotlivé fáze projektu, abyste na první pohled viděli, co nás ještě čeká a co už jsme společně zvládli. V některých bodech projektu vidíme červený štítek s názvem dokumentace. Tento štítek značí, že je k tomuto bodu vložena důležitá příloha, kterou si můžeme kdykoliv stáhnout a prohlédnout. Pro stažení souboru klikněte na milník označený tímto štítkem. V popisu úkolu najdete přílohu. Najedete myší na 3 tečky a vyberete možnost stáhnout soubor. Pokud máte jakékoliv poznámky nebo dotazy k dokumentu, zadejte komentář a klikněte na tlačítko Uložit. Následně milník zavřeme. Děkujeme za pozornost a těšíme se na spolupráci.